Vítejte u třetího zápasu s mým BVDkem. Oponent bude začínat. A máme takovou průměrnou ruku, ale proti neznámému deku mi to přijde OK. Pokud to není nějaký bezhlavý agro, tak je to dost v pohodě. Temple of Silence, může to být Mirror, může to být Esper, Mono Black. Těžko říct. Tak máme aspoň něco do křivky. Další zemi nepotřebujeme. Samozřejmě máme tam obzrata, na který potřebujeme ještě jeden barevný zdroj, ale země není to, co bych si chtěl teď líznout. Soupeř nic nehraje, takže je dost možný, že to je Mono Black. Další země, kterou znova nechcem. OK. Tak teď už jsem si téměř jistý, že to je Mono Black Devotion. Konečně nějaký pořádný matchup. A nemá třetí zemi. Bohužel kromě Aterose nemám nic, takže... Zatím nic moc. Mana Confluence. OK, to začíná být zajímavý. Read the Bones. Tak zatím to furt vypadá jako Mono Black Devotion. Mana Confluence, nevím, co tam dělá. Možná tam má na splash bílou. Ale zas, že byste v takovém deku chtěli hrát Mana Confluence. My si dáme démona a další kolo. Začneme točit obzraty. Dokonce tím oživíme Aterose. OK. Pekret. Obzrat vypadá líp v této situaci. No, asi bych chtěl i útočit. OK. Ten Aterus je teď velmi dobrá value karta. Každý další removal bude stát oponenta 3 živáky minimálně. Další kolo můžu dát Pekret a znova útočit Aterosem. Ateros je prostě hrozně dobrý s obzratem. Krásná synergie. Další démon. Takže teď si můžeme vlastně vybrat, jak vyhrajeme. OK, takže první hru jsme zvládli.